Lidská práva jsou podle mě vyjádřením přesvědčení, že lidé jsou si rovni bez ohledu na pohlaví, barvu pleti, sexuální orientaci nebo vyznání. Lidská práva a obhájci lidských práv jsou štítem člověka, který se nachází v obtížné životní situaci. Pro mě dlouhou dobu lidská práva byla především ta politická práva a byla spojena se svobodou. Když říkám politická práva, myslím tím právo na slučování, shromažďování, právo volit, právo mít svůj politický názor, právo veřejně jej nějakým způsobem vyslovovat. Možnost prísť na námestí slobodně a slobodně demonstrovat a požadovat veci od vládnej moci je podle mě největší prejav ľudských práv, které jsme na Slovensku za posledné roky zažili. Myslím si, že právě Všeobecná deklarácia ľudských práv, keďže byla prijatá na globálnom fóre, by mohla ostať tou záväznou definíciou pre nás všetkých. Venujem sa utečencom a teda najmä tomu, aby u nás na Slovensku mohli získať azyl alebo inú formu medzinárodnej ochrany. Mojou najväčšou motiváciou je to, že v podstate títo ľudia zažívajú najväčšie porušenia ľudských práv, aké si len vieme predstaviť. Byla bych moc ráda, kdyby Češi nepodléhali tolik strachu a naopak se mu postavili. Jako studentka jsem měla možnost pracovat v psychiatrické léčebně a navštívit věznici. Tam jsem si uvědomila, jaké bezpráví mohou lidé v těchto zařízeních zažívat. To mě motivovalo k práci, která trvá dodnes. Na Slovensku jsou systematicky dlouhodobo a vědomě porušované lidské práva, najmä menšin, a to rómskej a LGBT ľudí. A v prípade LGBT menšiny dokonca prišlo k vedomému zhoršeniu tým, že prednedávnom bola zmenená ústava, do ktorej bola pridaná definícia manželstva ako zväzku jedného muža a jednej ženy, čo je úplne proti vývoju západnej spoločnosti alebo dokonca Európskej únie, ktorej sme členom. Na papíře mají ženy a muže zaručena rovná práva, ve skutečnosti přetrvává celá řada nerovností. Tyto nerovnosti přetrvávají i v politice, kde je zhruba 80% mužů a 20% žen. Z toho důvodu Fórum 50% usiluje o to, aby byly v politice slyšet jak hlasy mužů, tak hlasy žen. Já považujem to, co robím, za splácanie nějakého dluhu generáciám, které tu byly před nami a které v boji za ľudské práva znášali o mnoho větší rizika, ako my. Od doby vyhlášení deklarace lidských práv jsme ušli velký kus cesty, nicméně ještě 45 let trvalo, než byla výslovně uznána práva žen jako lidská práva. Všichni bychom měli mít stejné šance a ty nevznikají sami. To znamená, že do někomu je potřeba víc pomáhat, podporovat ho a asistovat mu. Tak to bych řekl, že je pořád v té společnosti nedostatečně nebo nedostatečně hluboce přijímáno. Myslím si, že bychom měli posuzovat jednotlivce podle jejich činů, ne na základě jejich skupinové příslušnosti. Myslím si, že za těchto 70 rokov se naozaj ochrana lidských práv vo světě velmi výrazně posunula, ale na druhé straně posledních pár rokov narastá aj velký význam různých konšpiračních teorií spochybňování vůbec ľudských práv a toho, či platia univerzálne, a to ja považujem za veľmi veľké nebezpečenstvo, ale aj výzvu pre nás všetkých do budúcnosti, aby sme vedeli ľuďom vysvetliť, čo v ich každodenných životoch vlastne ľudské práva znamenajú a čo by sa stalo, keby o ne prišli.